What's up, tu Čechmat a vítejte u dalšího videa. Dneska mám tady Dragunov, který jsem vám sliboval z minula, že ho na něj možná udělám recenzi. Tak ten den konečně přišel, kdy jsem dostal nějaký to volno a mám nějaký ten čas navíc, takže jsem si řekl, jo, proč se nevrátit na stejnou lokalitu, jsme na úplně stejném místě. Momentálně nám akorát zapadá slunce, protože nám to trochu trvalo, než jsme měli čas a další takový pičoviny, samozřejmě. Tak, na co se vrhneme po první? Asi nic víc, jenom než na tuto krásku. SVD Dragunov od značky Cima. Asi zbraň, kterou mám asi jako druhou nejdelší, jako co se týče, jak dlouho jsem ji měl. Je tváří jako odstřelovačka a je to něco mezi. Protože to jako odstřelovačku asi úplně vydat ani nemůžu. To je prostě poloautomatická puška opakovací. Co bych tu té zbraně řekl je, že sice je jakoby tak nějak, od tu té značky tak konkrétně, je tak nějak jako ne úplně nejlíp udělaná, že občas se klepou plasty a takovýto pičoviny, ale je to víceméně taky celokov, krom věcí jako je právě předpažbí a pažba jako taková. Plus na to mám ještě samozřejmě scope z toho Vintoresu, co jsem vám ukázal minule, takže tady vám na něj teďka dám pičovinky, specifikace, kde ho koupit, bude to mít v popisku, všechno samozřejmě zase, jak zásobníky, tak scope, tak ryslišta. Hovadiny, co mám teďka tady na sobě, případně nějaký případně gilíčko, nebo to, co mám přímo na té zbraně spíš, protože vás bude zajímat, si myslím, že víc. Je to zase teda 9x3 scope, jako jsem říkal už minula. Tenhle ten Dragunov konkrétně má 24 joulů, když v něm je horší pružina, mám ještě jednu, ale o té se dneska bavit nebudeme, protože tady jde o to, jak ta zbraň jako v jakým stavu přijde. Ale má teda 24 joulů, nadále má, když se tady na to podívám, má 510 fps a váží něco okolo 3 kg zhruba cca. Jak už jsem říkal, 1,22 cm. Musím říct ale, že je celkem přesná, tak má takovej ten kick do té zbraně. Je to samozřejmě natahovačka, není to elektrika, nic takového samozřejmě. Takže je to takový všelijaký s ní, no, občas vám vystřelí kuličku nebo dvě, je to sice super zbraň, ale prostě jakož je to natahovačka, tak tam má nějaký ty chyby. Není to úplně nejlepší a musíte se s tou zbraní prostě naučit žít, no, nejde to jinak říct, než naučit se s ní žít. Protože všechno to je podle toho, jak vy si uděláte. A pokud prostě tu zbraň nebudete pečovat, budete s ní zacházet jako já, tak vám ta zbraň bude střílet prostě ty kuličky úplně 3 naraz, protože prostě natáhnete a necháte to natažený prostě dlouho, tak ono se vám tam mezi tím ta kulička prostě zjebe, že jo, vy to potom natáhnete znova, teď vám to tam pustí další kuličku, tak vystřelíte 3. Sice to vystřelí všechny 3 furt stejně jako je tu jednu, což je na tom ta prdel, takže potom z toho máte prostě brokovnici. A je to o tom větší prdel, no. Musím říct ale teda, že je extrémně, jak bych to řekl, vydrží to fakt hodně, protože na to, jak jsem s ním flákal, kolikrát mi spadla třeba a takovýhle pičoviny, tak se mi z ní nikdy nic nestalo. Jo. Ještě funguje od začátku až do konce. To byla moje první odstřelovačka a první natahovačka. Vlastně první natahovačka asi úplně říct nemůžu, protože jsem měl ještě natahovací česetu, ale první větší natahovačka, tak to můžu říct. Co bych potom dál řekl, je, že je to SVD Dragunov samozřejmě, je to nejsem na reální zbraně od, mohu bych řekl asi od Rusáků, ale spíš ze Sovětského svazu. Jedalo to střílelo 7,62x54 RK. Který musím říct, že ta zbraň prostě v realitě je extrémně výborná, co se týče statistik, super zbraň, jo. A na Airsoft, no, je to prostě odstřelovačka, no, takže to není nejlepší fit pro všechny. Nemůžete s tím prostě jít do budovy, nemůžete prostě jít na close, prostě spolíháte na to, že máte větší dostřel než všichni ostatní a když se přestřelíte mezi odstřelovačema, není to úplně nejlepší výběr a nedoporučoval bych to pro začátečníky. Což já jsem si to mimochodem jako začátečník měl, takže můžu fakt říct, že na začátečníka je to na hovno zbraň. Jo. Radši Kalašnikov, nebo M4, nebo ten Vintores, cokoliv, to, co střílí rychle, ale rozhodně ne odstřelovačku do začátku, je to fakt jako těžký s ní hrát. Neříkám, taky už se mi povedlo ještě s Cháberem, když jsme byli na akci, na té samé, co z minula, na Crossroadu, ano, skoro vypadlo jméno, ale Crossroad. Tak tam jsem s ním zahrál pár dobrých playů, jo, taky s gilíkem, ale tam jsem neměl na sobě všechno tohle. To jsem na sobě dělal jenom čistě gilí, suit a opasek, ve kterých jsem zásobníky naházený a všechno. Ale
Teď jsme trochu odbočili samozřejmě zase jako obvykle. Každopádně, jo, to je ten Dragunov. Nemám jakoby mu nic moc co vytknout, že střílí dobře, střílí furt. Když mi pečujete, bude střílet ani nevím jak dlouho. Já ho mám hodně dlouho už, no, ani nevím kdy jsem ho kupoval, ale no. Tištěný je stejně jako u všech zbraní, co se týče jako sovětských zbraní. Jo, a tam jednoduchý. A určitě mi z toho nic nevyletělo, takže stejně jsem měl zásobník prázdný, takže kdyby mě někdo keci, že to střílím někam na random do lesa, nestřílím, měl jsem prázdný zásobník. A určitě jsem o tom věděl. Tak, no, já si myslím, že jako to bude, že to je tak nějak všechno. Já vám tady teda dám ještě všechny ty věci, co k tomu mám, což je zásobník, scope a ryslišta, plus maskovačka na tu ty blbosti, plus ty listy, co mám na tom. Já vím, že to není úplně nejlepší kvalita, ale furt vám to tam dám. A kdybyste chtěli třeba ještě něco víc vědět, třeba co má jen za gear nebo něco takového, i hned pište do komentářů, takovýhle pičoviny samozřejmě, cokoliv, co vás napadne. Případně mi řekněte, jestli chcete recenzi i na AK-74, kterou mám doma. Ta je sice nefunkční, ale já jsem ji zničil jakoby sám, takže recenzi na ní furt udělat jakoby můžu. Nechám to kompletně na vás, jestli chcete další video nebo nechcete. Minulý video se vám chci ještě poděkovat, protože tam jsme měli nějakých 400 zhlédnutí, komentáře nádherný, takže můžu jenom poděkovat, nemůžu nic víc asi. Jo, a to bude asi tady s tím západem sluncem úplně všechno. A jo, musím říct, že Dragunov teda doporučuju nakonec. A že teda není úplně nejlepší pro začátečníky, ale jestliže chcete někoho fakt jako hodně silně střelit dozad, tak tohle je vaše zbraň. A to bude pro dnešek všechno a já vám děkuju za zhlídnutí. Pravděpodobně to bude i na TikToku a na mých ostatních sociálních sítích, nějaký fotky, nějaký videa, samozřejmě z toho. A jo, chtěl bych ještě vám doporučit dát odběr, like, komentář, takovýhle hovadiny, jak na TikToku, jestli jste, nebo na YouTube, nebo na Insta. To video by mělo být asi na všech platformách, takže jo, to je pro dnešek všechno a pak čus.